A 3, 2, 1, teď. Deset. Dvacet. Sto. Sto deset. Dvacet. Třicet. Čtyřicet. Padec. 151, 152. Celá minutka, jo? Deset. A můžeš. Pomalu spust. A rychle nohy. Dvě minuty. Krása. A nohy. Paráda. A bum.
Nebo je tam? Mhm. Pár za sekund, jo? Dvacet. Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Můžeš. Pěkně. Thank you.
Tady to každý vidí. Pětka, osa je klasická dvacítka, desítka a dvacítka. To samé na druhé straně.